Dejna, Dům dětí a mládeže Kyjov. Důležitá informace. Děvčata jsou školkového věku. Některým nejsou ani 4 roky, jak můžete vidět. Na soutěž se těšili. Úplně to z nich vyzařuje. A připravili si pod vedením Jany a Denisy Defeldový vystoupení, které se jmenuje Princezny. Tak si užijte právě teď Princezny z Kyjova. Na zámku se chystá pohádkový bál. Pro nejhezčí princeznu je trůn a hostů plný sál. Kočár už se začal, princ se uklonil. Princezna je nádherná, dlouho o ní snil. Tvá korunka se třpí, tvé vlasy látají, tvoje oči září, až dech se zatají. Tančíš jako láno, nevínou šťast, svět se kolem točí, jako kolotoč. Už se svatba chystá, kdo se bude brát? Princ se pořád, šeptá mám tě rád. Tanec princeze. Wow! Dejna, Dům dětí a mládeže Kyjov a tanec princezen.